Takže Zdeněk Mlynář, rychlík týmu Bohemia Cycling Track Team, letos pořád čtvrté míst, pořád čtvrtá místa. Je to těžké, Zdeňku? Těžké ani ne, ale já jsem dal poprvé v opačném směru a první dvě bodovačky tam byl odjetý kluci, takže jsem málo bodoval a potom v té poslední, tak už jsem to nestihl přelíst a zůstal jsem na čtvrtém místě. No. Dneska to kluci rozjížděli perfektně, ale Spartani přece jenom ten okruh mají, jak se říká, v malíčku. Na ten poslední dvojnásobně bodovaný špůrc si věřil? Věřil jsem si, ale vznikly tam trošku zmatky. Matador Kučelík tam vlastně to přehrnul, tím já jsem byl zavřený, ještě mě podjel Boubič. A už jsem prostě nestihl, tady jsem přijel druhej a nestihl jsem to přebudovat. Za 14 dní tě tu uvidíme? Za 14 dní asi jo, tam je, myslím, v úterý je tábor, ve středu je lopata, takže asi jo, proč ne? Takže v táboře se pěkně rozjedeš, tam vyhráváš. Tak díky. Díky.